Doklady, potřebné k řízení provozu vozidla. Byl jste pivko, takže provedeme u vás řekovou zkoušku. A řidičák nemáte? Ano, nemám. Takže vy vůbec nevlastním. Vypil jsem asi 6 piv v 12. Výsledek dechové zkoušky je 1,7. Takže v tuhle chvíli vás omezujeme na osobní svobodě. A zůstanete stát tady před kamerou, nehnete se. To auto... Ne. Nehnete ani s vozidlem. Ani vy, ani vozidlo se nepohne. A slečna mi předá. Ale to můj táta. Ne, nikdo nemůže. Řidič pět tuto. Nikdo nemůže, došlo k dopravní nehodě, protože místa nehnete. Nabouranej Volkswagen, stříbrnej. Pak tady mám nabouraný Ford. A já se jdu podívat, jestli tady je ještě to třetí nabouraný. To vypadá, že bude možná škrábnutý lak. A to, co nevím, protože je na tom namáčklý to auto příliš těsně. Škoda. Právě teď zůstal ještě volám hasiči, protože z jednoho nabouraného vozidla Ford Mondeo 9 začal vytékat olej po nárazu.